Vítám vás u dalšího videa z Paladins a tentokrát budu hrát tady Vatua, což je teda flanker, vyšel vlastně před Ray. No a jdem se mrknout teda, co umí. Takže jeho basic taky jsou kunai, háže tři kudličky vedle sebe, v podstatě jako brokovnice, má to prostě rozstřel. A dávají prostě 300 damage každá, ale prostě mají opravdu malý range, nebo prostě abyste trefili všechny tři, tak musíte být opravdu na blízko. A má teda pět, jakoby, může pětkrát hodit, než musí přebít. Tak, pravým tlačítkem hodíte bomby. Bombičky prostě explozivní, které se přilepějí k jejich cíli. Takže to můžete hodit na nepřítele a oni pak po chvilce bouchnou. Dá to 10 damage tím, že to hitlete a 200 při výbuchu. Přičemž teda ten výbuch má jakousi plochu, v který dá damage. A má to 150 jednotek dostřel, než jakoby vybuchnou ve vzduchu. Kvéčko je ambush, teleportlete se ke svýmu cíli, dáte 200 damage a může to být jakoby použitý ještě jednou během 4 vteřin na jiný cíl. A dává to jakoby damage taky v určitý oblasti. A ten v polovině té oblasti to dává jakoby plný damage, těch 200. Za jakoby té širší oblasti pak už to dává o něco míň. Má to nějaký range, ten já jsem si teda vylepšil jakoby kartičkama. A F-ko je dash, dashne zkrátka dopředu, nebo dashne směrem, kterým se pohybuje, takže když couváte, dashnete dozadu, prostě to je docela fajn, nebo do boku. Během toho dashe máte 60% zredukovaný, jakoby dostáváte menší damage a má to teda 3 charge, což je docela dost cool. No a co se talentů týče, tak Omnipresence, tady je, že Ambush dostane další charge a může být použitý na spoluhráčích. Přičemž ta první věta je lživá, protože kdyby to dostalo další charge, tak vlastně vy máte jeden charge Ambushe, kdy vy můžete skočit na nepřítele a z něj pak na dalšího. A pak byste měli druhý charge, kdy můžete udělat to samý, zase skočit dvakrát. Ale ono to není, že by vám to dalo druhý charge, ale hodí vám to, že můžete skočit třikrát během toho jednoho jakoby charge. Což je trošičku jakoby matoucí. A může to být použitý na spoluhráčích. Každopádně i tak je to samozřejmě dost velký vylepšení. Pak je tady Unerring, což je, že vlastně ty shadow bomby mají o trošku větší radius a jsou teďka mířený, že vlastně vystřelíte a oni automaticky letějí ke spoluhráčům, teda k nepřátelům. Což může být cool, ale na druhou stranu je to takový, že prostě ty bombičky to vylepší jenom o trochu a pokud umíte mířit, tak tenhle talent je prostě úplná zbytečnost. Jakože já mířit neumím, ale to ani tohle mě nezachrání, takže to je v podstatě jedno. A tohle si myslím, že je úplně nejlepší talent, ale samozřejmě ho ještě nemám unlocknutý. Cooldown všech abilit po tom, co hitlete jakoby aspoň jednu díku, tak se vám sníží o 15%. Takže jedlo, jestli trefíte jednu nebo dvě nebo tři z toho hodu, ale sníží se vám to o 15%. A za každý ten hod se vám to může o 15% snížit. Což je prostě mazec, že jo? Trefíte jedny, trefíte druhý, najednou máte o 30% kratší cooldowny, můžete hodit něco. To si myslím, že je brutální talent, ale bohužel úplně nemám. Co se týče skinů, tak má tady úplně novej, který je docela hodně cool. Pak má Sorrow, ale fuj, ten je prostě hnusnej, to si nekoupím. Duty actually vypadá cool, ale samozřejmě je limitovaný, takže si ho pořídit nemůžu. A pak je tady Golden, který je docela pěkný. No a co se týče teda kartiček, tak já jsem si tady naházel, že vlastně dostanu jeden náboj, když trefím někoho bombama, to je taková spíš jakoby kartička, že už jsem nevěděl, co tam dát. Gathering Shadow, vlastně dostávám 15% menší damage po tom, co se k někomu teleportnu na 2 vteřiny. A funguje to jako na všechny ty embaše, takže když se teleportuju jednou, mám 15% damage redukci, teleportuju se znova, mám ji zas. Pak tady mám teda zvýšený range toho embaše, což je prostě jasný. Jo, tam prostě je to no brainer. A pak tady mám teda, že se healuju při F-ku. A stakuje se to, takže vy dešnete, ale healuje to prostě overtime, no, což je takový naprt. Chtělo by to někde lepší healing a on ho tam jakoby má, ale a možná, že já si ho asi hodím, když teď na to koukám. Tady by měl být, jop, heal. Jo, tady je healing na bombičkách, ale vemu si tohleto. To bude prostě lepší. A
funguje to taky samozřejmě na každý ten teleport. Takže abych dal ještě nějaký healing k tomu. No a pak mám zvýšený movement speed po tom dashi. Což je takový nějaký jakž takž. Každopádně jdem se mrknout do hry. A jsem poměrně překvapený, protože máme všechny klásy. Double tank or damage. No hele, jako damager by se asi hodil momentálně. Jako já bych rozhodně damagera, protože já žádný dávat nebudu. No prostě a actually za tuhle postavu prostě neumím. Hrál jsem za ní dvě hry, protože už jsem se dlouho pokoušel natáčet, ale dostával jsem kekta jako svině. Pravda, pravda. Máme dva healery. Grok je trošku tanky, jo, to je fajn. No, snažil jsem se prostě za to nějak zahrát, ale vždycky jsem proti sobě dostal takový tým, že mě vypnuli hned, takže nebylo to úplně beginner friendly. Takže asi tak. A můj tým stál za prd, takže vzhledem k tomu, že i já jsem stál za prd, je to blbý. No, říkal jsem si, hele, tyjo, to jako zrovna každý z mýho týmu zkouší postavu, kterou nikdy nehráli, ne, jako zrovna se trefili ve stejnou dobu. Takže asi tak, no. Že z toho jsem nebyl úplně nadšený, byla třeba v enemy týmu Eevee, která se teleportovala prostě tak, že jsem ani nevěděl, kde je, prostě ta byla furt někde pryč. A po každý mě prostě zabila, nic jsem jakoby nemohl dělat pomalu. Já si vemu si Chronose. Přece jenom tady ten týpek je trošku na ty ability. O, jinak ten range už je teďka trošku lepší. Já jsem s tím právě měl problém, já jsem to neměl dřív ten range v tom buildu, ale ono je to asi potřeba. Jinak myslím si, že ten mount k tomu docela sedí. O, takže docela fajn. Jinak s tím rangem, no, jakoby musíte se dostat na blízko a to kvéčko je víceméně ideálně na to dělaný. A nehrál dva roky, no to bude zajímavé. Tak. Zkrátka má to malý range v základu, to kvěčko na můj vkus. Potřebujete se keku dostat, ale moc to nejde, většinou vás se šutí, než se vám to povede. Jo, to je prostě výborný, já dostanu tady jeden shot od Kinesi a zbytek mě prostě zajebou dva týpci, který náhodou jdou okolo. Ale jo, to byla moje chyba, já nevím, musím to hrát prostě nějak opatrnějc. Musím spíš zkusit teda jít druhou stranou, nějak sejmout tu Kinesu, pokud tam znova bude, jakože já si myslím, že asi jo. Můžu zkusit tahle Taluse sundat, ale já prostě nemám šanci, no, jako to je přesně ono, jo, já prostě nemůžu se ani rozehrát. Nebo já si mám hrát prostě za spoluhráčema, protože já nejsem schopný tam jako se dostat k těm nepřátelům. Mně přijde, že já stejně nikoho jakoby jedlavé jedla nesundám, jo. Což je docela smutný. Mě taky Nessa stejně vidí, že jo. Nevidí? Jak to, že se... Já nemám kvěčko naštěný. Aha, ono má docela dlouhý cooldown. No, prostě hraju jako Brambora, opravdu, že jo. Jako fakt mi to nejde, no. Já prostě se nedokážu k nikomu dostat, letož pak, abych někomu něco udělal, jako, to je... Nevím, no, jestli se fakt zkusím se držet s týmem, no, třeba to půjde. Že já taky nevím, co se děje, opravdě. Ne, nemám šanci ho prostě zabít.
Ne, já prostě nemám šanci. Ještě se prostě nikoho nezabil, no. To je... Já nevím, jak se mám za tu postavu naučit, když prostě mě ani pomalu nenechají, jako. You cannot kill a shadow, no. S tím teda zásadně nesouhlasím, jako už mě zabili. Samozřejmě terén, že jo, můj největší nepřítel. Stejně jsem ji nezabil prostě, já nevím, no. Přijde mi, že nemám takový brst, no, nebo neumím prostě... Neumím ten brst použít. Opravdu jako tato postava pro mě není. Chtěl bych se za něj trochu naučit, ale to prostě není ani možný, jo. Jak říkám, prostě nevím. A na botech to trénovat nejde, jo, protože boti jsou zase úplně easy jak svině, že jo, to sundám hned. No, nekecej, někoho jsem zabil. Tomu se mi skoro nechce věřit. Oni mají ještě voru. Akorát, že já nevím, kde je. A já můžu uhnout? Já jsem prostě levej, ty vole. Já zkusím life rip, protože popravdě, aspoň když něco trefím, tak mě to healne. Protože vzal by si kill tu heal, ale já nikoho actually nezabiju, takže... A furt lepší než některý ty předchozí hry, no, co jsem za ní hrál. Jakoby on je dobrý, ten Vatu, ale prostě na druhou stranu nějak ho zahrát správně. Bude chtít trošku trénink, no. Takže jak říkám, no, snažím se ho natočit, abyste za ním měli video. Ale... Pff, že bych ho normálně hrál, to fakt ne, no. Nějaký... No, jakože s tím Genosem... By to možná chtělo trošku tam. Radši přebiju. OK. Dešnout zase dozadu. No, nemám šanci. Ještě když tam přijde Rom. Ale jo, řekl bych, že už se malinko rozehrávám. Není to furt nic extra, já musím jít tady spodem, protože jakmile půjdu horem, tak nějak... Tak mě instantně někdo zabije. No, možná, že nemusí být úplně horem ani. To je jedlo, já prostě nemám šanci. Dostanu IKáčko od něj takhle. Asi Resilience. Asi mu spíš no je Heaven asi. Prostě abych nedostával takový čočky, no. Taká jsem papír strašný. OK, to bylo docela... Stejně budu snažit prostě poskakovat a neumřít, no.
Trajenran. Já bych rád popravdě. Jenomže já se prostě sekám vozdit s touhle postavou ještě o to víc než normálně. Že prostě někam skočím, bum. Samozřejmě. Teleportne. Fú. No, a teď už nemůžu nic prostě. Ne. Nemůžu prostě. Všude je někdo a já prostě nemám ten damage, co oni. Nebo já ho mám, ale prostě nejsem schopný ho dát, že jo. Mohl bych nějak jako zkusit to ultnout, ale já ani nechci moc vylejzat popravdě, já prostě jdu zabít normálně Roma. Protože to je týpek, kterýmu já tady nějaký damage nandám. Jo, jelikož s ním prostě nehraje tým. A teď se můžu jít pokusit. Jak se tam dostala tak rychle. A ještě prostě stihnu umřít. To je neuvěřitelný. No, nic moc si nekoupím. Já už si, že mi to nekepnem, no. Já nejsem schopný tadyhle opravdu 12 smrtí mám. To prostě je. To je prostě na prd. Myslím, že ani jakoby nebudu natáčet druhou hru, protože to nemá smysl. Zkoušet skákat, no. A nejhorší je, že já když se k ním dostanu, ona se odteleportuje, že jo, to je prostě kravina. A já mám sice tunu mobility, ale já musím použít tunu mobility čistě už jenom k tomu, abych se k ní vůbec dostal. A nemá to tady, no má to tady vlastně postranní uličky, ale ty mi nějak extra nepoužou tady, no. Já jsem ani neviděl, že tam je, že jo? Prostě... S tím nic nenadělám. Vůbec. A channelovat ultimátku, to jako je úplná sebevražda. Já prostě netrefím, já se teleportnu. A to se mi zrovna jako nelíbí, že dostanu. Dobrý. Tak nic. Tak teď jsem v prdeli. No, to je jasný. Hej, prostě nějak aspoň. Budu se vám snažit tu postavu trochu ukázat. No, a prostě uvidíte ability, ale... Že bych ukázal, jak se za ní hraje, to prostě nehrozí, no, to. Mě by se popravdě hodila víc, kdyby opravdu to kvéčko dostalo druhou charge. Jako vážně, já prostě zrovna vlezu do ultimátky, to by se člověk zbláznil z toho. Škoda no, skoro jsme to měli, ale bohužel overtime.
Tvaj, jak je možný, že mě prostě trefí hnedka na první ránu? Jako čekal jsem, že tam bude a že si na mě počká, ale prostě, že mě hnedka trefí? Taky bych chtěl mít takový aim. Že by prostě vypne takhle týpka. Šanci. Prostě nemám absolutně žádnou šanci. Co se vůbec stalo, ty vole? No prostě Kinesa. Ale zabránil jsem Jenosovi v ultině, takže I guess aspoň něco jsem udělal. Tak, co já si vezmu? Vezmu si lepší heaven, ale prostě neumírám, ty vole. To je šílený. 19 smrtí, to je hodně, no. Prostě, jak říkám, no, já nejsem schopný za tu postavu zahrát. Má hodně mobility, ale nemá vlastně žádnou defenzivku, nemá healing. A je to papír. A já prostě nejsem schopný jakoby se rychle zorientovat. Jo. Nejsem prostě, proto neumím hrát Eevee. To je v podstatě podobný styl postavy. Že bych se prostě nějakým způsobem tady teleportnul, trefil toho, boom, teleportnul se jinam, trefil dalšího, to prostě ne. Snažím fokusnout jeden cíl a nějak ho zničit a to prostě nejde. Ne, prostě Kinesa tam bude furt čaškovat. Tak jo, já ji nechám teoreticky, ať tam dojde. Musím se trošku přebít. To je, no já prostě po mně jde. A já nejsem schopný si dojít pro ní, jako jo. To je prostě průser. To je prostě problém, no, že já nejsem vůbec, nejsem schopný to udělat. Ne, prostě vole, dojde si pro mě. I kdybych měl 10 dešů, tak ji prostě neuteču, no. To je prostě jako, něco je deš a něco je mít 1000 range. A prostě mě zrovna štve, že musím hrát proti sniperovi, no. To je prostě mizerný. A zase se mě prostě šutne. Já nechci prostě hrát proti sniperovi. Fakt ne. Takže tak, no. Já se schválně podívám na staty, ale to je katastrofa. 34 tisíc damage. To je prostě bída. No stejně jako Genos, no, jenom že ten má prostě 119 tisíc healingu, že jo. A mám prostě akorát 22 smrtí, vole, to není možný, jo.
Nevím, no, nejsem schopný prostě hrát proti Kinese. Opravdu ne. Takže dám tady všem opravdu jako... Dám všem skill, snažili se. A další za něj prostě hrát nebudu. Já bych si zahrál další, ale prostě nebudu riskovat, že proti sobě zase dostanu snipera a bude to úplně to samý. Kdybych hrál Zina, bum, hodím štít, jo. Kdybych měl Voru, tak mám nějaký F-ko. Můžu se odteleportovat, jo. Tady za toho typka mám taky spoustu věcí, ale prostě musím je použít na engage. Protože musím se dostat na blízko, jo. U té Vory ani ne, ona má docela range. Navíc tam mám i tu imunitu, že jo, na tom kvéčku teoreticky, takže... Nebo na tom prostě seknutí, já nevím, čemu ona to má, možná, že to je v základu na pravým tlačítku asi, ale já jsem si to prohodil. No, každopádně to by bylo teda pro tohle video všechno, takže já vám děkuji za shlídnutí, když tady dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář. A uvidíme se u dalšího videa.